tak proč jsme vlastně začali kompostovat? Protože nám vadilo vyhazovat bioodpad do normální popelnice, když jsme věděli, že z ní může být nějaký další užitek. A Lenka se tady starala o předzahrádku, o kytičky, musela kvůli tomu kupovat zem. Tak jsme si řekli, proč nevyužít to, co normálně vyhazujeme do popelnice. A tak jsme vlastně přišli na tu myšlenku, že by se mohlo kompostovat i ve velkém s ostatními sousedy. Tak to je zrovna komora, do které v současné době se nosí čerstvý odpad. Dole už je vidět částečně zkompostovaný odpad. Takže až se tato komora naplní, tak ji vlastně uzavřeme, uzamkneme. Kompostery musí být zamčené, aby kolem jdoucí do nich nemohli házet to, co tam nepatří. Když máme zralý kompost, tak v podstatě nemusíme kupovat v Hornbachu nebo v nějakém jiném centru kompostovací zeminu, která není zrovna nejlevnější. Tady vlastně jsme využili potravinových zbytků, rostlinných zbytků, které by šly do popelnice a žádné další využití by neměly, naopak by škodily přírodě uvolňování některých látek. Je to poznat na tom, jak často se musí odnášet smetí, abych řekla, tak to kleslo na polovinu nebo možná i na třetinu, protože ten bioodpad tvoří opravdu hodně, když se doma vaří. V podstatě začít třídit odpad takovouhle formou jakoby blízkou dokonalosti je jenom záležitost zvyku. Jako když se učí člověk čistit si zuby od malička. Prostě dáváme ten určitý bioodpad jako jenom stranou. Si myslím, že to je prostě jako když třídím papír, plasty, tak prostě třídím ještě jednu věc navíc.